Výborně, hezký den, natáčíme. Vítám vás u dnešního natáčení. Tady Libor Balák a povídáme si dneska o ničem jiném, než vypadá to, že tady bylo Stolebek se natáčelo před chvilkou, takže tady bylo Co nového se děje s lebeňama. Lebky jsou pro mě důležité, my jsme si povídali něco o modelech, takže modely lebky jako modely nakreslení, to je docela dobrá věc. Pokud jsou třeba z nějaké umělé hmoty, z nějaké sádry a podobně, mají jakési rozumné tvary, dobrý model, kreslit cokoliv, jakkoliv, kreslit sami sebe podle zrcadla, jo, ruku si kreslit pravou, levou, podle toho, jestli jsme levák nebo pravák, určitě dobrá věc. A co ještě bych určitě doporučil, tak prosím vás, u toho kreslení. Jedno takové důležité tajemství, že když sedíte a kreslíte, a ty jsou s váma všichni spokojení, jak sedíte a kreslíte, tak je tam ta hrůza, že to kreslení, jestli jste si toho všimli, je bráno, nebo malba, výtvarná činnost, jako taková ta nadstavba navíc. Ne jako filozofie, ne jako hlavní způsob poznávání, ale jako cosi navíc. Takže vy si to prosedíte všechno v té škole, i na té střední škole, a potom po češtině, matematice, fyzice, chemii a bla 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 si můžete jít chvilku kreslit, že? Takže u toho, jak sedíte a sedíte a sedíte, tak co se děje u kreslení? Sedíte tam dál. Takže to není dobrý, a vy si z toho odnesete představu té školního systému, kde ten poslušný žák stojí, maluje, sedí a kreslí a kreslí a kreslí a dělá. U toho si třeba pustí někde něco a poslouchá a není s ním jako, je to všechno v pořádku, protože on se soustředí na tu práci, ta hudba někoho neruší a tak dále. Prosím vás, uvědomte si, že s tím důchodem to je jako jinak. Jo? Že ty lidi, co vás to učí, tak třeba půjdou do důchodu ještě. Jo? Vy nemusíte. Vy budete dělat pořád. Jo? Takže pozor, já jsem měl zničenou páteř, já jsem kreslil moc, kreslil jsem vždycky. V 23 byla katastroficky poničená moje páteř. Takže jak to jde, tak je důležité cvičit, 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 cvičit. A zdvihat tu hlavu, protahovat ty svaly a nějak cvičit. Já jsem v těch 23 dělal nějakou kulturistiku a pár let předtím jsem dělal nějakou kulturistiku, tak jako kondiční, takovou amatérskou, ne nic strašného, ale stačilo to na to, aby ten korzet, ten úplně pohnojenou páteř, ten korzet, svalový korzet, mě držel ten krk, že to poškození a ty problémy, které jsem měl, nejsou dohnany do katastrofických konců. Protože dva mý spolužáci mají tu páteř podobně poškozenou jako já a ta ruka, ten nerv, tady co do té ruky, ano, to nejhorší se vám může stát. A ta ruka potom, když je pro toho výtvarníka nepohyblivá, a najednou jako to lidi vám říkají, seďte klidně, narovnaně, poslouchejte a nehýbejte se a kreslete. Ale neřeknu vám, víte, ona vám tady u tohohle systému, ta ruka zůstane takhle viset, jo. A co budete dělat s levou rukou? Oni budou něco dělat za vás. Někdo za vás bude něco dělat. Takže já posiluju, abych si udržel tu krční páteř v pohodě, aby tam ty svaly byly v pohodě. Takže tohle stačínka pro mě, kterou si hraju, tak tahle má 5,5 kg. Jo, pro mě byla v mých 45 byla optimální 6,5 kg. Tak tahle má asi 5 kg. Jako jo. Takže to je důležité pro toho výtvarníka, který dělá ty jemné věci, aby ho drželi ty svaly.
Moje ještě jedno velké tajemství je to, co jsem tam na to narazil, že poslouchat magneťák, rádio, do uší něco poslouchám. Takže to je největší katastrofa, co existuje, protože vám je fajn, vy si kreslíte, máte to rádi, u toho si pustíte něco, co máte rádi. A teď si šíleným způsobem ničíte ten krk s tou jednou jedinou pozicí. Daleko lepší je, když tam máte před sebou monitor nebo televizi, tam si pustíte seriál, který máte rádi, nebo celou řadu seriálu sledujete a tu hlavu od té práce zdvihnete a podíváte se sem tam, zdvihnete tu hlavu podívat. Vy to můžete poslouchat, co se tam děje. Posloucháte, protože to znáte, to je seriál, který pro vás jde furt do kolečka. Jo? Rád třeba Mesh jsem slyšel moc krát, Star Trek, Hvězdnou bránu, Dva písaře, to, prostě seriály. Protože ty jsou do kolečka, jich tam spousta a člověku je fajn, kreslí nebo maluje a zdvihne hlavu. Tady mám ty materiály, tady s nima dělám a furt ta hlava je dole. A co je s tím dějem? Nezapomenete tu hlavu zdvihnout. To je představa, že někdo přijde, řekne, no, radši to poslouchejte, to, co by ta školní inspekce někde, něco by tam, já to nebudu je to učit. Radši, ať přijdou o tu ruku, jako jo, ale tam, a děti nezapomeňte občas se protáhnout a zdvihnout tu hlavu. To je málo. Bylo by tam nejlepší monitor, nebo na něco vysokého si tady dát prostě na nějakou tu tyčku, si dát mobil s nějakým filmem, to je dobrý nápad, tohle bych doporučil. Ale tak, aby to byla prostě ta třída, kde si ty děcka jsou opravdu se chovají slušně, kde si to nezhodí. Tady si kreslím, tady si něco dělám a tady si dám prostě ten monitor, malinkatej ten mobil na nějaké ty štafličky a narovnám hlavu, podívám se. A dělám. A narovnám hlavu a podívám se. Jo? To je jako když máte ten model, tak ten model přeci nesedíte a pořád neděláte. Musíte se učit zdvíhat tu hlavu. Tak to tak dneska bylo o tom, jak si zachovat to fyzické zdraví a že to není žádná legrace, že v momentě, kdy se profesionálně pustíte a hodně se pustíte do toho vytvarničení, že už jako mladí si můžete velice rychle odrovnat páteř. Jako není žádný problém si zadělat na pořádný problém. Takže je nutné s tím bojovat a čím jste pilnější výtvarník a přes léto zkreslíte a kreslíte a kreslíte, tak prosím vás, obyčejný nepotřebuju to čínku. Já si vezmu tu hlavu a mám tady tu ruku, chytnu a zatlačím si tady tou hlavou do té ruky a tlačím tam 5 vteřin, 1, 2, ne nějak strašně, abych si udělal baby, 4, 5, to stejný na druhou stranu, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, a tak jako 5krát a potom obráceně tlačím, 1, hlavou do ruky, rukou do hlavy, teď jako tam, tou rukou sem, jo, anebo takhle a takhle, 1, 2, 3, 4, 5 a zase 5krát. Vytahuji se nahoru, co nejvejš tu ruku na jedné straně, ještě vejš, stoupnu si třeba u toho a zase vejš, a co se vejš, 3krát denně. Moc pomůže na krční páteř. A to, že potom teda ty svaly a tady to všechno si vezmu tu čínku, která je malá, nebo ještě menší, nějaká kilovka, dvoukilovka, nějaká taková hračka, výborný, to je vynikající, jakž máte dvě čínky, jo, nebo těžší čínky, záleží, co dělám za cviky, jo, abyste si tu ruku hned nezlikvidovali od začátku. Takže v obráceně ta představa toho učitele, co dělá tu výtvarku, tak to by měla být zároveň i představa člověka, co si nenechá ničit to tělo tím, že drží tu slaboučkou tušku a vzpomeňte si tady na ten, jistě jste se na to už všichni podívali, jinak doporučuji najít na YouTube nějaký životopisný film od určitě ten italský původní starý ze 70. let o životě a díle Leonarda da Vinciho, tak tam je krásně ukázáno, že to byl zároveň jako jemné věci, kreslil, dělal takové to a najednou chytl tu
podkovu, to je to, takový to C-čko železný, tu podkovu z toho koně, a on to vzal a narovnal to. Jo. Tak to je způsob, jak si udržet dlouho to fyzické zdraví, a kdo něco zná a něco četl ještě o Michelangelovi, který teda držel jako tady v jedné ruce, jo, a teď tam socha toho Davida a spousty dalších věcí. To je o síle všechno. Tady ti výtvarníci klidně mohli být velice, velice silní lidé, a jak se modeluje, jak si dělají nějaké těžší věci, tak ty svaly do toho patří, aniž by vám nabourali tu jemnost té ruky. No, tak to tak je povídání pro ty výtvarníky, kteří letos kreslí, kreslí a kreslí, aby ještě zavčas věděli, že i ten sport, to plavání, to protahování těla, že to tělo je důležité, a že ten výtvarník tím, že kreslí si to tělo, by ničil, kdyby si je celkově nedbal na jeho harmonický, na jeho harmonické zušlechťování. Mějte se krásně a hezký den. Zdravím.